oni tam přišli s těma samopalama, všichni nabili samopaly a ten jejich šéf z pistolí stál před nima a zval nás, hende ho. Tak my jsme dělali, že dáváme ruce nahoru, já měl pistoli v náprsní kapce, vaše člověka měl pistoli, Radek měl pistoli, já měl pistoli. Milan ji ztratil. Tak a Zbyněk taky neměl pistoli, tomu jsme dali pistoli, páč on byl takovej... Tomu jsme nechtěli dát pistoli, páč se ukázal během cesty, taky že on byl dost nervózní. Tak... No, vy jste mu ji jednu chvíli půjčili a ta nervozita se projevila, protože udělal vlastně první problém, který, no. Tak to bylo důkaz, že jsme měli pravdu. Tak ten na nás se hnal s tou pistolí a aby jsme dali ruce vzhůr, Radek stál mi na pravý straně, já viděl, že se dává takhle, že Radek měl pravu, pláč měl 5,38, je to těžká, tak on musel mít kalhota, tak jsem viděl, že on ji vytahuje a já jsem dělal, že dávám ruku nahoru, tak jsem šáhl po svý pistoli a oni byli tak překvapený a Radek a já jsme okamžitě otevřeli palbu a já tam vystřelil v tom nádrží 5 ran, Radek tam vystřelil 2 rány, ale ten jeden policist, 3 byli postřelený tam a jeden z nich měl v sobě 6 ran, teda to aspoň ta autopsie pak ukázala. Tak samozřejmě tak někdy, buď ho stříleli oni taky, tak to je friendly fire, nebo stroje a dáme, jak to vypadalo. To je taková dodnes nevyřešená věc, oni říkají, že oni tam nestříleli, ale tehda ART dělala o tom program v západním Německu taky a některý z nich, ten Štrempel, ten zemřel v oktobru minulého roku, to byl ten vedoucí té skupiny, která, té přenapadové skupiny, která tam na nás čekala. Tak ten měl v tom sobě tolik děl. Takže vy jste vystřelili 5 ran a postřelili byste několik ran, jeden měl 6 ran sobě. 6 ran sobě, tak to nedovedu spočítat, nebo některý díl mě počítali dvakrát. Jsou politický počty, to se stalo za Hávak, jak nebylo to samé. Potom těžko rozhodno. Tak odtamtak jsme vyběhli a pak jsme ztratili naše kompasy a všechno. Jsme se orientovali podle sluchu, podle toho věděli jsme, že ty železnice jdou na sever, tak jsme se drželi východně od jedné železnice a později jsme se orientovali podle hvězd, když hvězdy byly vidět. No já mám takže, mám dotaz takový tak dělit otázky, ale jak nevím, jestli to je správně asi tady 27 let, jsi šťastný ten migraci. A první je, jestli dobře rozumím tomu, tak vy jste se nikdy nevrátil, jestli jsme vás kdy, tak? Museli by zrušit komunisty, podle mě zrušit komunistickou stranu. Samozřejmě, já myslím, že to je těžká věc, taky ten problém není, je víc s tím kontinuitou těch zákonů. Ty zákony jsou takový, že ta komunistická strana byla tehdy právní a oni se odvolávají na to všechno, že to bylo všechno právní. Podle mě kontinuita by se musela zrušit a v první řadě ta komunistická strana. Dneska Československo, Čechy, to je jediná z těch východních zemí, kde komunistická strana podle jejího jména tak dále existuje. Ten problém, tam lidi říkají, no jo, ty lidi to bylo jenom tak formální, ty lidi by byli někde jinde. Ale to formální rozhodně byl signál, že věci nejsou tak, jako byly za komunistů. Právo jim k tomu dává, tak on to jim tak jak zákon. A problém je taky s tím, já vidím ten problém,
ty politici tehda, to byl Bohemian Hal, to byl ten Rychetský a ty všichni. Dneska, aby Rychet, aby dneska v Americe tady existoval předseda ústavního soudu, bývalý člen mafie, 1993 strana prohlášená jako zločinecká organizace, aby člen zločinecké organizace zastával dneska takovou funkci, a to je já s tím vidím, já s tím mám problém. A druhá otázka je, v těch 50. letech, já jste v české knížce sám říkáte, takových lidí bylo víc, výkladných skupin, bylo to nějak organizovaný, viděli jste sami o sobě jedna o druhým? To organizovaný to nebylo. Jediná věc, to byla ta organizace, to bylo už v 52. roce, co já vím, to byla ta organizace, kterou měl. Jak daleko ta organizace existovala, já nevím. To byl ten generál Vaněko, až tehdy v 52. roce taky přišel, v 51. to ještě předtím, než jsme odešli. Přišel a říkal, že bude převrat. Ten převrat se neuskutečnil, my čekali, že se něco odehraje, samozřejmě se nic neodehrálo. Když my jsme odešli, my jsme předtím taky mysleli, že existují další organizace. My jsme mysleli, že generál Píka pro nás, to my jsme vždycky až do 89. roku, my jsme byli pod tím dojem, že to byli lidi, kteří skutečně měli nějaké organizace, poněvadž to komunisti říkali a dělali něco, Horákova, jenomže ty lidi nic nedělali. Oni byli, to byli oběti, byly tam organizace a byly tam činy, tam byly další organizace, kde lidi přepadli Národní výbor nebo něco takového, ale to nebylo nic organizované. Lidi říkají, helejte, potom, když jste odešli, připojili jste se k nějaký odbojové skupině na západě. Na západě žádná odbojová skupina, nic neexistovalo. Tady bylo pár lidí v Paříži, pár bývalých politiků tam sedělo, kteří se tam scházeli v sobotu u čaje v Paříži. To nebylo naše kafe. Nebyla jediná věc, jednou věc, kterou jsme viděli, bylo vstoupit do armády, což jsme taky udělali. Další lidi, co lidi, kteří bych já počítal do toho, že chtěli dělat nějaký odboj a něco dělali, byli to lidi, kteří vstoupili do těch takzvaných služebních organizací. V Čechách dneska je nějaký plukovník Stehlík, on je, myslím, předseda není předseda, on je velitelem toho historického ústavu v české armádě dneska. Tak myslím, ten o tom psal taky nějaký článek. To byli kluci, kteří chodili do těch služebních organizací, to byl měl být zárodek budoucí armády, vznikla-li by kdysi později československá armáda v případě třetí světové války. Válka nevznikla a tahle ty služební organizace v rámci americké armády existovaly po léta do 70. do 80. let nebo možná později.